Takže ještě slovo do toho úvodu. Můžete nám něco říct k tomu, že tady neustále o venkově a povělenství hovoříte jako o uvažovaných projektech, zatímco v klíči je to hotový. Už málem nabíráte lidi na ty byty. Jak je to možné? Co je to ta prezentace? Prosím vás, zatím lidi na uvažované projekty nenabíráme, jak je obsaženo v klíči, a já to můžu stručně doprovodit mluveným slovem. Předpokládá se, nebo uskuteční se záměr uveřejnění pořadníku měsíčníku Klíč. To vyjde v lednu, ale to až za druhé. Za prvé na webové stránce se spustí zájem o zařazení do pořadníku pro mladé rodiny, mladé občany z Prahy 11, kteří budou mít zájem o tyto byty. Nic není ukončeno, prosím vás, proto tady máme i tuto sešlost. Děkuji. Vážení, jestli chcete něco říct, já bych vás poprosila, jestli byste mohli jít sem. Byl tady pán, tak já bych mu předala mikrofon, protože v případě, že se nad něčím usnesete, tak my nebudeme. Jestli byste mohli říct jméno, prosím, a opět děkuji.